počítače úplně. Pojďme sledovat, jak dopadne Adam Mališ. 7krát v letošní sezóně vyhrál závod světového poháru. Teď je ovšem až 8. po prvním kole. Včera 142 metrů v soutěži družstev. Tak to je daleko. To je daleko. To je daleko. Adam Mališ udržel to. Vypadá to, že snad ano, to by byl v každém případě rekord můstku. Pokud se nedotkl jednou rukou sněhu. Věřme, že ne, tady to uvidíme, ale Adam Mališ, to je neuvěřitelné. Podívejte se na to, jak krotil ty svoje lyže v prudkých porivech. A dotkl se sněhu. Tak to bude zajímavé, co na to rozhodčí. Tak, kolik to bylo? No, rozhodčí mu tedy nepočítají dotek sněhu. Srážejí mu 151,5 metru. No to snad není možné. To snad není možné. 284,3. 151,5 metru. No tak to je bezmála o 20 metrů dál, než ještě včera.